Hledáte prostory k podnikání? Prostory vhodné ke skladování, nebo k výrobě, nebo k montážím, nebo jako autodílna, anebo cokoliv jiného? Pak právě vám nabízím prostory o celkové ploše 913 m2 v patrové budově v Novém Bydžově. V přízemí výrobní hala 373 m2. Dále v přízemí 4 místnosti s celkovou plochou 250 m2, vhodné třeba jako autodílna. Jedná se o bývalou vlakovnu a sušárnu. Oba prostory mají oddělený přístup přímo ze dvora. V patře hala 290 m2. Je tu možnost využívání nákladního výtahu. Je tu tolik prostoru, že se vám z toho zatočí hlava.